Opět dát prostor hudbě, dámy a pánové, především pánové, víte, jak krásné je, když své partnerce a manželce řeknete, ty jsi má láska, jaký to pohladí po duši a po srdci. No, neusmívejte se, pánové, nelze to říkat každé na potkání na ulici, to by bylo kontraproduktivní. Ty jsi má láska je název dalšího duetu, se kterým přicházejí Gabriela Urbánková a Tomáš Savka. Když ráno vstávám, z okna ti mávám, když se mi ztratíš, chvíli stůj. Jestli se ztratím, tak než se vrátím, v myšlenkách mě následuj. Ty jsi má láska, má častá láska, ty jsi mé mládí, můj chléb i med. Snad i ten kámen tebou je zmámen, řekni pojď a svatba je hned. Práce studí, když budí, zas jen tvé jméno vysloví. Večer i z rána obdivována, o tvé lásce stále mluví. Ty jsi má láska, má šťastná láska, ty jsi mé mládí, můj chléb i med. Snad i ten kámen tebou je známen, řekni pojď a svatba je hned. Když se blíží, oči se blíží, do ráje si můj se rozjede. Se volně těší, oni běží, řekni kam a kdy a jdem. Ty jsi má láska, máš šťastná láska, ty jsi mé mládí, můj chléb i med. Snad i ten kámen tebou je známen, řekni pojď a svatba je hned. Snad i ten kámen tebou je známen, celý den nepatří jen nám. Hudba hrabí Straži a policie České republiky, Gabriela Urbánková, Tomáš Savka.
Všichni, ano, celá sekce, dámy a pánové, hudba Hradní stráže a Policie České republiky a to byla skladba z filmu Četník a mimozemšťané. Raymond Lefevre, ano, krásné filmy, které nás zavedly do slunné Francie na riviéru. Teď vám nabídneme Orchestrion a to je skladba ze seriálu Hříšní lidé města Pražského. A je to krásná ochutnávka. Hned poté vám nabídneme písničku z filmu Kristián jen pro ten dnešní den. Tomáš Savka.
zní